Čau lidičky, já jsem Dead Dealer a dneska jsme se tady sešli proto, abychom si vyjasnili nějakou věc, kterou naší redakci a mě osobně docela poslední dobou trápí. Začneme si od začátku. Pro ty, co mě neznají, jmenuji se Roman Ambroš a jsem redaktor herního webu czechgamer.com. Jsem taky v soukromém životě velký fanoušek her a sběratelství. Jak můžete vidět, kolem mě se pár věcí nachází. Převážně sbírám sochy a není to určitě nic levného. No, ale začneme si od začátku, proč tu jsme. Poslední dobou naše redakce czechgamer.com byla napadnuta někým, koho neznáme, a bylo tvrzeno, že prodáváme věci, které dostáváme do soutěží na unboxing a tak dále. Já jsem se rozhodl s šéfredaktorem Danielem Serafinem, tímto bych ho pozdravil, že se k tomu postavíme a natočíme tohle video, v kterém já se vám vlastně k téhle věci vyjádřím a vysvětlím, jak se věci mají. Tak, ještě než bych se k tomu pustil, někteří z vás mě vůbec neznají, ti, co mě znají, tak mě možná znají jako redaktora, někteří mě znají z dřívějška jako sběratele, který vlastně založil jednu facebookovou skupinu, která se jmenuje Aukční síň. Dá se tam prodávat věci, sběratelských předmětů. Já sám jsem tam prodával docela nejvíc, skupina vlastně patří mě, já jsem ji založil, ale nezaložil jsem ji lidi z toho důvodu, že se snažím na tom vyřizovat nějaký peníze a obohatit se v osobním životě. Na tohle já úplně zvysoka kašlu. Mě jde jenom o to, když se podáte na nějaký ty sochy a prohlídnete si můj facebookový profil nebo Instagram, tak uvidíte, že těch soch je tady poměrně víc a ono to prostě nestojí 500. Jo, stojí to třeba 500, ale v eurech a můžeme se tady pohybovat cenově i na 1000 € za kus. Tudíž já jsem založil aukční síň z toho důvodu, že jsem vlastně chtěl prodat všechny věci, ale už mě ustavičně dokola nebavilo dávat statusy do různých skupin na Aukro, na eBay, na Bazoš a tak dále a těm lidem odpovídat na ty dotazy a dohadovat se s nima o penězích a vlastně o tom, kdy je pošlou, jak si to přeberou a tak dále. Tak jsem udělal jednoduchou věc. Založil jsem něco na stýl Aukra, bez zbytečných poplatků, bez zbytečného vyřizování hodinových příspěvků, prostě vložíte fotku, vložíte text, hotovo. V jeden den nahážu třeba 50 aukcí, všechno se mi za nás prodá, já přijdu za týden, mám všechno prodaný, vím, kdo co vyhrál, oni jenom pošle automaticky peníze, protože je to vlastně v popisu aukce a já mám klid. Jo, já prostě nejsem člověk, co sedí od rána do večera doma, nic nedělá. Mám svou práci, do toho vlastně se snažím dělat unboxingy a psat nějaký články pro CzechGamer a mám plno ještě další aktivit, kterým bych se rád věnoval. Tudíž tohle je dost k vysvětlení aukční síně, víc už se k tomu vracet nebudu. No, ale teďka k čemu se my vrátíme? Takže jak CzechGamer, tak já jsem byl napadnutý, že prodáváme vlastně věci. Já jako novinář, který to dělám asi 2 nebo 3 měsíce, jsem zatím dostal na unboxing zdarma od společnosti JRC sběratelskou edici World of Warcraft a od společnosti Cenega Czech sběratelskou edici Project Cars. Minulý týden jsem na své aukční síni prodával tuhle sběratelskou edici Project Cars Ultra edice, kterou jsem si zakoupil za svoje vlastní peníze a snažil jsem se ji prodat, protože mi tady zabírá místo a chci se věnovat už jenom spíš sbíráním soch a hodně vzácných sběratelských edic. Takže jsem si ji rozhodl prodat a samozřejmě 2 dny na to už jsem dostával nadáno od šéfredaktora a dalších lidí, že prodávám věci, které jsem dostal zdarma. Lidi, já jsem dostal tohle. Tohle, co tady leží, a tady tu Project Carsku jsem vlastně prodal, teďka se bude odesílat. Já jsem si ji tady nechal ještě na to, než natočím video. Další věc, dostal jsem Vovko, který tady pořád leží a pořád tady ležet bude. Dál je tady vlastně VR Media Kit a Press Kit, který tu taky jsou a taky tu pořád leží. Takže já poprosím jenom ty, kteří tomu asi moc nerozumí, anebo se snaží být aktivní a snaží se poškozovat jak mě, což mi je tak trošku docela jedno, ale vzhledem k tomu, že dělám redaktora CzechGameru a prostě spadám pod ně, tak bych nerad redakci ubližoval a nerad bych, aby někdo prostě pořád špinil naše jméno, naše redakce. Jelikož my nic neprodáváme, věci si necháváme, naopak věci, které jsme třeba od společnosti Cenega Czech dostali do soutěží nebo dostali jsme od Playmana vlastně strašně moc věcí, můžete soutěžit o naše věcí, co jsme dostali od Playmana na Facebooku. Vidíte, že všechno prostě dáváme. My vždycky, když od té společnosti něco dostaneme, tak vyhodíme fotku na
Facebook a Instagram, co všechno jsme dostali a klidně si to zkontrolujte, jestli někdo z vás je tak aktivní. Opravdu prostě nemáme potřebu si něco nechávat a pak to prodávat. To, že si necháme jednu tričku nebo čepicu, to beru jako samozřejmost za to, že vlastně tady ty videa dělám, protože my lidi za to nejsme placení. Pokud si z vás někdo myslí, že jako já tady dělám redaktora, beru za to nějakých x desítek tisíc, není to tak, nebo pokud si myslíte, že mě každý týden přistanou 3-4 kolektorky, není, podívejte, dělám to 3 měsíce, zatím jsem dostal tady ty dvě věci na unboxing, který jsem udělal. A věci si schovávám, protože jsem sběratel. I když jsem říkal, že vlastně sběratelské edice se jich snažím zbavovat, tak věci, které dostanu jako redaktor, tak si nechávám, protože jsem je měl zdarma a nepotřebuji se na něj nijak finančně obohacovat. Takže já doufám, že se k téhle věci už nebude muset víckrát vracet. Já nevím, jestli se jedná o jednoho nebo více lidí. Já nevím, jestli ten člověk prostě mě osobně vůbec nebo naše redakci zná. Ale my jsme se rozhodli prostě tohle video natočit, vysvětlit vám, že nic neprodáváme a byli bychom rádi, kdybyste si prosím už na mě i naší redakci přestali brát do úst. Způsobujete nám akorát tím zbytečný problémy a prostě žádný problémy nejsou, žádná věc špatná se neděje a my jsme tady jenom proto, aby jsme vám přinášeli co nejlepší články a co nejvíce zábavy, soutěže a prostě radost z toho herního světa. To je k tomuhle videu vše, tyhle věci tady můžete vidět, můžete sledovat můj Instagram, kde, když se podíváte, já svůj pokoj fotím asi jednou měsíčně, vždycky, když se trošku pozmění a uvidíte, že ty věci se tady pořád válí a válet budou i nadále. Takže zdravím všechny hejtry Czech Gameru a hejtry The Dealera, mějte se pěkně, mějte se fajn, já vám přeju, že máte tolik volného času, že vám nezbývá nic jiného, než nás někde pomlouvat a urážet. Ale lidi, my máme čistý svědomí. Mějte se.